přímo na výborně. A Petra 205 účinků. 205 pro Petra Feriana z Pádovětky Grandberry. Čínka připravená. Kariár Petra, páne Vinky Nazbery, 205 ve třetím pokusu. Upozorňuji závodníky čtvrté skupiny, že mají poslední minutu na přehlášení základních pokusů. Takže jsme viděli platných 205 a nyní na činku 210 kg. Na 210 se nám představí dva závodníci.